tady je voda, ale dneska je tutoriál na backflip na trampolíně. První úkol je, že si takhle zapalíte a držte si to. Pojď takhle trénovat. Jestli to bude zvládat perfektně, tak se můžeme vrhnout na ten druhý úkol. Můžete se pokrčet nebo stát ve stůle a spadnout hlavně na záda. Takhle já vám to předvedu. Ano. Si to budete zvládat perfektně, padat na ty záda, tak zkusíme i to zabalení. Chápete? Třetí úkol je, že skočíte a spadnete takhle. Jestli to teda neumíte, tak to můžete pozkoušet. Nebo když se vám řekl ještě na to jeden trik, že když umíte salto dozadu, tak uděláte tohle a u toho se můžete zabalit. Čtvrtý úkol je, že tahle musíte švihnout rukama, nic, ani nohama. No, nohama to půjde samo. Takhle uděláte švih dozadu. Když to budete zvládat, tak můžete vrhnout se na ten backflip. Tak, to je konec. Já se s vámi loučím, dejte mi like, odběr nebo komentář. Tak, já se s váma loučím a čus!